Máme pro Aničku ještě takovou výhle. Pro Aničku. Mimořádná osobnost. Tak. Schválně. No a kdy on? No, no ale tak dáme mu pě. Tak jo, každá fotka jinou. Tak my o Anu. Dobře, tak o Anu, Anu Šabá. Tak jo, pro moji maminku, která má ráda, když mají lidé na fotografiích ruce nahoře a zvou jako ty nekulturní hovora, zejména ve chvíli, kdy uslyší nějaké slovo, které se úplně nehodí do společnosti. Kubo, proč se počistá? Tak, jsme připraveni